Vítejte u dnešního Deep Dive. Ponoříme se do úryvku z osobního vyprávění Michala Pekára s názvem Gardner, které nás zavede na Kypr roku 2007. Máme tu takový docela syrový pohled na život mladého Slováka v zahraničí. Přesně tak. A my se zaměříme na to, co tenhle text vlastně odhaluje o té adaptaci v cizím prostředí. To je náš cíl. Přesně. Tak, pojďme na to. Ten příběh začíná příletem vypravěče Michala a jeho přítelkyni Nany do Protarasu. Mají tam teda pracovat, ale vlastně ani pořádně neví co. První kontakt je Luke, další Slovák, co už tam je, a ubytování. V hotelu, co připomíná spíš, internát. No jo. A ten první dojem z místa. Prý neskutečná díra, navíc mimo sezónu. Tam je fakt cítit ten klasický střet očekávání a reality, že jo? Jako představa práce u moře a pak najednou opuštěné letovisko mimo sezónu. Počáteční deziluze a nejistota vlastně jako nastavuje tón pro celou tu zkušenost. Nic nebude úplně tak, jak si člověk představoval. A ta potřeba rychle se zorientovat, najít si své místo, ta je tam skoro hmatatelná. A pak ten pracovní pohovor. S tím kyperským manažerem prý takový uvolněný, usměvavý, skoro až bizarní. A výsledek? No. Michal, který nemá vůbec žádné zkušenosti, dostává práci zahradníka. To samo o sobě něco vypovídá, ne? To jo, to vypovídá hodně o tom pragmatismu takových sezónních prací. Manažer prostě potřebuje někoho, kdo tu práci udělá. Kvalifikace, to je až druhořadí. Michal potřebuje práci, takže vzniká prostředí postavené na okamžité potřebě, ne na nějaké struktuře nebo zkušenostech. A to hned ovlivní tu dynamiku s kolegy. S tím starším, tichým Gruzíncem, Gregorem a hlavně s tím Rusem Viktorem se Stalinovými fúzy. S Gregorem je to ze začátku těžké, hlavně kvůli té jazykové bariéře. Michal neumí rusky, že jo? Gregor je pak frustrovaný z Michalovy neskušenosti. Třeba když zjistí, že Michal neumí řídit auto, což jim komplikuje práci při stříhání živého plotu. Jasně, logicky. Ale Viktor, ten je od začátku úplně jiný kalibr. Působí tak dominantně, až jako, zastrašujícím dojmem. Přesně. Viktor přichází s jasnou filozofií. Rychle udělat práci a pak sedět a kouřit. A ten jeho neustálý supý pohled, jak ho popisuje Michal. To není jen dohled, v tom je kontrola, hodnocení. Vytváří to atmosféru napětí, takovou hru kdo z koho. Všetci mlčia ako zarezaní. Povedal som niečo zlé? Majú pocit, že ma dostali do úzkých, ale ja v úzkých nie som. Chcem len vedieť, ako to myslia. Ale oni stále mlčia. Tentokrát aj Luke. Poprvýkrát ho vidím držať hubu. Tak, čakám ale o nič. OK, zhrniem to. Takže Gregory je v pohode, hej? Áno, Gregory je v pohode, hovoria všetci takmer zborovo. A Viktor v pohode nie je to tak? Nesúhlasia. Vykrúcajú sa. Nevedia presne, ako ho majú charakterizovať. Nakoniec Pedro zasolí. Takto. Ak s Viktorom vydržíš jednu sezónu, tak budeš frajer. Beriem to ako výzvu. Slovo do bitky. Pozriem sa mu do očí a vidím, že to myslí naozaj vážne. To snáď trochu preháňa, nie? Že by to bolo tým alkoholom? Pozriem sa na Luka. Ten by sa najradšej zahrabal pod červenú zem. Evidentne mi nechce kaziť výlet, ale aj tak niečo mu vrta hlavou. Luke? Opáčim. Chcem, aby mi k tomu ešte niečo povedal, keď s tým už začal. Ale on stále mlčí. Ja nič, ja muzikant. Odpijem si z piva a poviem. Takže je to jasné. Keď s ním budem mať problémy, zbalím si kufre a padám odtiaľ, to môže byť? Luke sa náhle preberie. Jasné, však o nič nejde, nie? Máš naprosto pravdu. Všetko bude v úplnom poriadku. Eňo, ňuňo, tutti, frutti, hasta la vista, komunista a tak ďalej, no nie? Neviem síce o čom to melie, ale neverím mu. Vidím, že má niečo na jazyku, ale nechce mi to povedať. Nechce ma vystrašiť. Nechce si to celé okolo toho nešťastného Viktora zobrať na svedomie. V takovém izolovaném prostředí, kde ty formální struktury můžou být slabé, často právě takovéhle neformální mocenské hry určují tu dynamiku. Což teda eskaluje v té scéně s hadicí, kde Viktor úplně vybuchne na toho polského údržbáře. Je to až fyzická konfrontace. A Michalova reakce prostě dál klidně zalévá trávník. To je fascinující. Jakoby instinktivně našel způsob, jak tu situaci deeskalovat tou svou pasivitou. Může to být forma šoku, ale taky
podvědomá strategie přežití v prostředí, kde přímá konfrontace s někým jako Viktor může být prostě nebezpečná. To dává smysl. A zajímavé je, jak ho Viktor potom, co zjistí, že čte ruskou literaturu, začne oslovovat Dostojevský. Jako by mu to dalo nějakou nálepku, kterou Viktor dokáže zpracovat. Možná trochu paradoxně, vzhledem k tomu, co víme o Dostojevského tématech. Bol som pre neho hádankou. A on pre mňa vlastne tiež. Nechápal som, ako môže niekto tak precízne trvať na svojich hodnotách. Aspoň na začiatku. Dnes mám pocit, že tá jeho premena z príjemného chlapíka, ktorý svoju manželku vezme občas do kina, ako nám v jednom rozhovore priznala jeho vlastná žena, na chlapíka, ktorého vytočí aj holub hrkútajúci na streche, nebola spôsobená len tou jeho neistou diagnózou. Bola to prirodzená reakcia na konfrontáciu s reálnym svetom. So svetom, ktorý sa mení až príliš rýchlo na to, aby bolo jasné, prečo tomu tak je. Ale mimo práci je tu ten druhý svět, ten sociální život organizovaný Lukem. Večírky, alkohol, Češi a Slováci. Jasně. Sphinx Bar, pak Matrix. Petro, Eva, Miloš, Elza, Mirka, Peter. Taková uzavřená komunita. Ano, ta klasická expatská bublina. Malý, soběstačný sociální svět vytvořený v cizí zemi, často úplně oddělený od místní kultury. Má to svoje výhody, sdílený jazyk, porozumění, ale i nevýhody samozřejmě. Kolují tam drby, řeší se vztahy, předávají se varování jako to slavné. Jestli s Viktorem vydržíš jednu sezónu, budeš frajer. A to odhalení Pítrovy neonacistické minulosti ukazuje, že tahle bublina může skrývat i hodně problematické věci. Není to žádná idyla. To rozhodně ne. A do toho Michal řeší vlastní věci napětí ve vztahu s Nanou, které v tom horku a prostředí plném pokušení asi není lehké zvládat. Zmiňuje setkání s Lenkou, kde je cítit nějaké jiskření. Je to další vrstva tlaku v tomhle kotli. Ten cyklus tvrdé práce a následného úniku skrze alkohol a večírky je pro takové komunity fakt typický. Je to způsob, jak se vyrovnat s tlakem, izolací, monotónností. Jasně. Ale zároveň vidíme ty osobní boje udržet vztah, odolat pokušení, najít si své místo a smysl v tomhle dočasném světě. Jak si v tom všem zachovat vlastní integritu, to je otázka. Tenhle úryvek nám dává nahlédnout za to pozlátko práce v zahraničí. Není to jen o slunci a moři, že jo? Ani náhodou. Je to hlavně o schopnosti navigovat ve složitých mezilidských vztazích, často s konfliktními osobnostmi, jako je Viktor. O překonávání jazykových a kulturních bariér a o životě v té specifické sociální bublině, která může být podporou i pastí zároveň. Ukazuje tu každodenní realitu, která může být psychicky i fyzicky náročná. A tu neustálou snahu najít nějakou rovnováhu. Adaptovat se. Je fascinující sledovat, jak se vypraveč snaží porozumět dynamice toho mikrokosmu a najít v něm své místo, i když třeba jen pasivním pozorováním a přežíváním.